Hospodaři, hlásím, můj pán, vysloužilý gardový kornet Mark Ivanovič Klauzov, byl zavražděn. S kým mám tu čest mluvit? Jsem Psekov, agronom a mechanik, správce u pana Klauzova. Pusťte! Pusťte! Uvolněte místo! Tady není cirkus! Jaký je stav dveří? Je zavříno. Klíče zevnitř. Pachatelé k němu vnikli zřejmě oknem. Kam vede okno? Do zahrady. Kdo jste vy? Jefrem, zahradník. Jdem do zahrady. Jaký je stav okna? Je na něm záclona. Zelená. Bolezlá. Jde ale podívat se dovnitř, je odhrnutá. Díval se někdo z vás do okna? Kde pak? Komu je teď do takových věcí? Každému se klepou kolena. Ach, Marku Ivaniči. Ech ty, Klauzove. Já ti říkal, že špatně skončíš. Co jsem se ti to naříkal? Ale kde pak? Z hýralci končí vždycky špatně. Ano, ano. Poděkujme Jefremovi. Nebýt jeho, vůbec by nás to nenapadlo. On první zjistil, že něco není v pořádku. Dnes ráno ke mně přijde a povídá, cože náš milospán tak dlouho nevstává. Už týden nevyšel z ložnice. Když mi tohle řekl, jako když mě klackem praští, najednou se mi rozbřesklo. Vždyť se neukázal už od minulé soboty a dneska máme neděli. 7 dní. To přestávají žerty. Chudák. Byl to chytrý chlapík, vzdělaný a dobrák od kosti. V každé společnosti zrovna zářil, ale prostopášník. Prostopášník, dej mu pánbu království nebeské. Tohle všecko se dalo čekat. Stěpane. Ano, pane. Okamžitě pojedeš ke mně a pošleš Andrušku s hlášením k policejnímu náčelníkovi. Řekni, Mark Ivanič Klauzov byl zavražděn. Ano, pane. A zaběhneš k strážmistrovi. A pak pojedeš co nejrychleji k vyšetřujícímu soudci Čubikovovi a řekneš mu, aby taky přijel. Ano, pane. Počkej, napíšu mu dopis. A kolem stavení 4 stráže. Tak, tak. Dovolte, pane komisaři, pozvat vás na čaj, prosím. Tak to vidíte, Psekové. Vidíte to? Šlechtic. Boháč. Miláček Bohu, abych tak řekl Puškinovými slovy. A kam to dotáhl? Nikam. Chlastal. Smilnil. A tu máš. Zavraždili ho. Zavraždili ho, holoubka. A soudce Čubikov je tu. Je to možné, pánové? Dobrý den. Dobrý den. Je to možné? Tohle je můj tajemník, pan Ďukovský. Já jsem Ďukovský. Ďukovský, to jsem já. Je to možné? Klauzova, že někdo zavraždil. Ne, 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 to není možné. To není možné. Už je to tak. Můj ty bože, můj ty bože. Já ho viděl ještě minulý pátek na jarmarku v Tabaňkově. A na vodce jsme spolu byli, když dovolíte. Už je to tak. Pane soudce, skleničku čaje? No což, čaj si dáme. Udělejte místo.
pane soudce. Ložnice zde. Dveře sosnové, žlutě natřené, nepoškozené, nic, žádná stopa. Vylomte je. Rozkaz, pane soudce. No tohle, no to jsem neviděl. Mizerové. Ale kde je Klausov? Kde je tělo? Prosím vás, Dukovský, nepleťte se mi do toho. Radši prozkoumejte podlahu. To je druhý takový případ v mé praxi. Stejný případ jsem zažil v roce... No to bylo 1870. Ta vražda kupce Portetova. Tenkrát to bylo zrovna tak. Padouši spáchali vraždu a odvlekli mrtvolu oknem. Okno se otevřelo. Tak to tedy nebylo zavřené. Aha. A na okně jsou stopy. Vidíte? Tadyhle stopa kolem. Někdo odtud lezl ven. Bude třeba pořádně prohlédnout okno. Na podlaze není nic pozoruhodného. Válí se zde polštář. Má kartonový povlak. Hrozně zmačkaný. Pod postelí 20 prázdných lahví, slamák a čtvrtka vodky. Pod stolkem jedna bota, silně zaprášená. Prostě nic. Našel jsem jenom jednu švédskou zápalku. Tady je. Je, pokud si vzpomínám, Klausov používal obyčejných zápalek. Nikdy ne švédských. Ta zápalka může být corpus delicti. Prosím vás, přestaňte. Vnucuje se svou zápalkou. Já nesnesu tyhle horké hlavy. Kdybyste nechal zápalek a radši prohlédl postel. To už jsem udělal hned. Nebyly zjištěny žádné krvavé skvrny. A ani jiné skvrny. Čerstvé trhliny rovněž ne. Na polštáři jsou stopy zubů. Pokrývka je polita tekutinou. Má barvu i pach piva. Celkový stav postele opravňuje k závěru, že na ní došlo k zápasu. To vím i bez vás, že na ní došlo k zápasu. Na zápas se vás nikdo neptal. Kdybyste toho nechal a radši... Ale jedna bota tu je, ale druhá není k nalezení. A co má být? No byl udušen, když si zouval boty. Nestačil si zout druhou botu... To je nesmysl. Počkat. Jak víte, že byl zadušen? Na polštáři jsou stopy zubů. Polštář sám je silně pomačkán a odhozen 2,5 metru od postele. Ten má řeči, tlakal jeden. Pojďte radši do zahrady. Kdybyste se radši porozhlédl po zahradě a nepatlal se tady, to si udělám i bez vás. Strážmistře, pište. Rozkaz. Tráva pod oknem pomačkaná. Pomačkaná. Také trs lopuchu těsně u stěny pomačkán. Pomačkán. Na lopuchu několik větviček. Větviček. Polámaných větviček. Polámaných. A chomáček vaty. Chomáček. Na lopuchu na horních paličkách vlákna tmavomodré vlny. Palička. Jakou barvu měly jeho poslední šaty, pane Psekové? Žlutou. Měl plátěné žluté šaty. Výborně. Pachatelé byli tudíž v modrém. Odřízněte ten lopuch, strážmistře. Rozkaz. Zabalit. Tak. Dál pište. V trávě dlouhý temný pruh. Skládá se ze skvrn. Táhnou se od okna několik sáhů dovnitř zahrady. Pruh končí pod keřem. Tam tmavohnědá skvrna. A bota. Bota jde do páru s botou nalezenou v ložnici. A krev. Stará krev. Stará krev. Nebyl tedy zadušen, když to je krev, co, Dukovský? No, Dukovský? No, v ložnici ho zadusili a tady, ze strachu, aby nepřišel k sobě, ho udeřili nějakým ostrým předmětem. Skvrna pod keřem svědčí o tom, že tam ležel poměrně dlouhou dobu. Hledali způsob, jak a na čem ho vyvést ze zahrady. A co ta bota, Dukovský? Ta bota jen potvrzuje správnost mé domněnky, že byl zavražděn, když si před spaním zouval boty. Jednu botu si stačil zout jen na polo. Na polo zutá bota se otřesy a pádem sama vyzula a... To je fantazie, panečku, to je fantazie, to se to mluví, Dukovský. Kdypak se už odnaučíte vnucovat se s těmi svými rozumy. Kdybyste nechal rozumování a radši vzal kousek zakrvácené trávy k analýze. Uděláme situační plánek. A pak k nám na svačinku. Prosím, páni.
vzal, ničeho se ani netkli. Jakože dvakrát dvě jsou čtyři. Tak. Tady neběží o loupežnou vraždu. No to ne. Nýbrž o vraždu, kterou spáchal inteligent. Počkejte, z čeho tak soudíte? Mám k dispozici švédskou zápalku. Zdejší venkované takové zápalky ještě nepoužívají. Takových zápalek používají jenom statkáři. A taky ne všichni. A ještě něco. Pachatel nebyl jeden, ale nejmín tři. Dva ho drželi a jeden dusil. Klausov byl silák a vrahové to jistě věděli. Ale co by mu byla platná jeho síla, když třeba spál? Ale vrazi ho překvapili při zouvání. Zouval se a nemohl tedy spát? No tak dost. Dost toho vymýšlení. Tady samovar, čajíček vřelej. Pomím, milostivý pane, nespáchal tu hanebnost nikdo jiný než Nikolaška. Aha. A kdo to je ten Nikolaška? Komorník milostivého pána, milost pane. Kdo jiný to mohl být? Je to rabiják, milost pane, pijan a zhýralec. Dovolím si informaci. Jednou se v hospodě chvástal, že milostivého pána zabije. A všecko to je kvůli Akulce, kvůli ženské. Pak na ní dostal zárusk náš milostivý pán, přebral mu ji a on, to se ví, měl vztek. Teď se válí v kuchyni opilý. Pláče, řve, lže, že je mu milostivého pána líto. No to je pravda. Kvůli Akulce je snadné dostat vztek. Je to sukně povětrná, ale Klausov jí nadarmo neříkal Nana. Má v sobě něco co připomíná Nanu. Něco přitažlivého, něco... Já jsem ji viděl. Až znám. Trošku přitěleno. A co vy, Dňukovský? No, známý. Hezká holka. No jo, hezká. Taky znám. No tak. A přiveďte radši to Nikolašku. Hluboká uklona, vaše milost. Tak ty jsi Nikolaj, sloužící. Počkej, radši si sedni. Kde máš pána? Zabili ho, milost pane. No to víme, že ho zabili. Ale kde je jeho tělo? Kde je teď? Povídá se, že ho vytáhli oknem a zakopali v zahradě. No, tak o výsledku vyšetřování se povídá už v kuchyni. To je hnus. Milánku, kde pak jsi byl tu noc, když milost pána zavraždili? Kde jsi byl v sobotu? To vám nemůžu říct, milost pane. Proč? Byl jsem tvrdej. Nepamatuju se na nic. Alibi. Tvrdej. Jaké pak alibi? Dobře, ale kde se vzala ta krev pod pánovým oknem, co? No, přemýšlej rychleji. No, hnedka. Ta krev je z blbosti, milost pane. Zarezával jsem slepici. Zarezával jsem jí docela jednoduše. A jak obyčejně naším pajzanem. A ona mi najednou šup z ruky. Šup spryč. Od toho ta krev. Počkej, Jefreme, můžeš to potvrdit? Nikolaška zařezává každý večer. Moment. Kde? Na různých místech. Moment. Viděl někdy někdo, že by někdy tady po zahradě běhala nedoříznutá slepice? To nikdo neviděl. Ale lze to bezvýhradně odvrhnout, tuto myšlenku? Bezvýhradně odvrhnout tuto myšlenku nelze. Tak, Nikolaj, tak ty máš alibi. A jak pitomé alibi, tvrdej. Ty jsi měl něco s Akulkou? No, a co? A zavražděný ti ji přebral. Nepak, mě ji přebral tadyhle Psekov, pan správce. A jim mi ji zas přebral, milost pán. Tak to bylo. Pane Psekove, přestaňte si mnout to pravé oko. Pane vyšetřující, správce Psekov má modré kalhoty a vlákna na lopuchu v zahradě... Počkat. Nikolaj, můžeš jít. Ano, pane.
poněženě děkuji. Tak oni ho zabili. A teď dovolte otázku, pane Psekove. Ze soboty na neděli jste byl zajisté tady. Ano, v 10 jsem s panem Klauzovem večeřel. A pak? Pak, abych řekl pravdu, tak nevím. Vypil jsem tenkrát hodně. Nespomínám si, kde a kdy jsem usnul. Proč se na mě tak díváte? Co pak jsem mu zabil já? Kde jste se probudil? Probudil jsem se v čeledníku na peci. Každý mi to může dosvědčit. Jak jsem se na pec dostal, to nevím. Zachovejte klid, zachovejte klid. Stýkal jste se s Akulinou? Na tom přece nic není. Aha. A od vás přešla ke Klauzovovi? Ano. Jefreme, přines ještě houby. Je libo čaj, pane komisaři, je libo šálek. Co se na mě tak díváte? Dívám se na vás. No? Bude třeba zajít do hlavní budovy a promluvit s Neboštíkovou sestrou Marií Ivanovnou. Možná nám může poskytnout nějaké informace. Děkujeme za svačinu. Ďukovský? Ano? Jdeme. Především bych se vám chtěl, Mario Ivanovno, omluvit, že ruším vaše, abych tak řekl, bohulibé hrozí. Ne, nic. Přicházím s prosbou. Nic vám nemohli. Jistě už to víte. Nic. Je důvodné podezření, že váš bratr byl v podstatě zavražděn. Snažím vás, prosím, nic. To víte, vůle boží. Smrt neušetří nikoho, císaře ani žebráka. Snad byste nám mohla... Co bych mohla? Pomoci. O bratrovi ani slovo. Ani na smrtelné posteli nic nepovím. Pomoci nějakým údajem. Vysvětlením. Zatracená baba. Zřejmě něco ví a tají to. Jen počkejte, prvíti. Všeho se domáknem. Jen počkejte. Že má v té věci prsty Nikolaška, vůbec nepochybuji. To je pěkné číslo. S celým tím svým alibi v tom je až pokrk. Stejně jisté ale je, že on nebyl iniciátorem činu. Byl jenom hloupým, najatým nástrojem. Souhlasíte? Taky ten nenápadný Pseko v tom nehraje poslední roli. Modré kalhoty, jeho rozpaky, to, že si po vraždě strachy zalezl na pec, alibi. A Akulka. Ale povídali, že mu hráli. Podle vás je tedy vrahem každý, kdo měl něco s Akulkou? Ach vy, hlavo dubová. Ďukovský, vy jste přece za ní taky brousil. Podle toho byste v tom měl taky prsty. No, ale vám taky Akulka celý měsíc dělala kuchařku. Cože? Ne, já nic neříkám. Tu noc před tou nedělí jsem s vámi hrál karty. Měl jsem vás na očích. Jinak bych i vám sáhl na zoubek, drahý pane. Ďukovský. No. Pohnutka činu není v ženské. Pohnutka je v podlém, hanebném, uraženém citu. Cucák se namíchl, rozumíte? Že mu někdo přebral ženskou. Uražená ješitnost. Ano, on se potřeboval pomstit. A pak... Z těch jeho silných rtů zrovna mluví smyslnost. No, vzpomínáte si, jak mlaskl, když srovnával Akulinu s Nanou? Ten rošťák je zžírán vášní, věřte mi. A máte to celé. Uražená ješitnost a neukojená vášeň. Myslíte? Ano, jako motiv k vraždě je toho dost. Tak dva tedy máme. Ale kdo je ten třetí? Nikolaška a Psekov ho drželi... Ale kdo ho dusil? Psekov je strašpitel. Nikolaška ten by zas nedusil polštářem. Ten v takových případech použije sekeru, obušek nebo ten pajzan. Zadusit ho musel někdo třetí, ale kdo to byl? Tedy vaši fantazii bych chtěl mít. No už to mám. No jistě, to je jasné. Jak je to možné, že mě to nenapadlo dřív? Víte, kdo byl ten třetí? Prosím vás, přestaňte už. Pojďte večeřet.
Tak abyste věděl, ten třetí, co pomáhal tomu padouchu Psekovovi, ten, co dusil, byla žena. Ne. Ano, prosím, ano. Mám na mysli sestru zavražděného, Mariu Ivanovnu. Prosím vás, to je... A co takhle hlavička? Nebolí vás? Ne. Jsem zdrav. Jo, dobrá, tak připustme, že jsem se zbláznil. Ale jak mi vysvětlíte její zmatek, když jsme se u ní objevili? Jak vysvětlíte to, že odmítla jakoukoliv výpověď? Dejme tomu, že to nic neznamená. Dobře. Ale připomeňme si, v jakém žili vztahu. Vždyť ona svého bratra nenáviděla. Ona se pořád modlí. A on byl prostopášník, bezbožník a... No, tady je zdroj nenávisti. Prý dokonce namluvil, že je ďáblův vyslanec. Věděla, že se zabývá spiritismem. No a co na tom? No nedošlo vám to. Vraždila z fanatismu. Nejenže ničila plevel prostopášníka, ale osvobodila svět od antikrista. V tom přece viděla zásluhu, náboženské hrdinství. Vy, pane, neznáte tyhle staré pany. Že já je neznám. Přečtěte si Dostojevského. A co píšou jiní? Ona to byla, ona. Zapte mě třeba. Ona dusila, ta ženská šílená. Já si myslím, že stála u ikon jen proto, aby nám zalepila oči. Řekla si, budu dělat jako, že se modlím, aby mysleli, že je nečekám. Známe tuhle metodu všech začínajících zločinců. Pane, svěřte mi ten případ. Dovolte, abych ho sám uzavřel. Začal jsem to, tak to taky dodělám. No, to by tak hrálo. I na těžké případy si stačíme sami. A vy hleďte, abyste se nepletl do toho, po čem vám nic není. Ďukovský, jste tady od toho, abyste psal, když se vám diktuje. No tak dobře. Ale já tady taky nemusím sedět. No jo. Je to chytrá hlava. Ohromně chytrá hlavička. I kdyby se do všeho tak nehrnul. No jak vidím, budu mu muset koupit nějaký dárek třeba. No, třeba... Pane vyšetřující, je tu ještě jeden svědek. Sám se přihlásil. Kdo to je? Danilka, pastýř ze statku. Tak pojď, Danilko, pojď. Neboj se. No tak, co nám můžeš říct? No, měl jsem v hlavě. Do půlnoci jsem seděl u kmotry. A po cestě domů jsem namazaný vlezl do řeky a chtěl se vykoupat. A koupu se a... A po hrázi šli dva a nesli něco černého. No tak jsem na ně houknul. Lekli se a pelášili, co jim nohy stačily. A kam? Dozadu, k zahradám. Bůh mě zatrať, jestli to nevlíkli našeho milostpána. Tak. Ďukovský bude se zatýkat. Když jste si jist vinou Nikolašky a Psekova, proč nechcete uvěřit ve vinu Marie Ivanovny? Zdá se vám, že nemáte dost důkazů, nebo co? Já neříkám, že si nejsem jistý. Ale nějak se mi tomu nechce věřit. To nejsou opravdové důkazy. To všecko je jenom jakási filozofie, nebo co, fanatismus a podobně. Vy zkrátka musíte mít ruce sekeru a zakrvácené prostěradlo. No. Ti právníci. Ale já vám to dokážu. Vy se přestanete tak přezíravě dívat na psychickou stránku případu. A Maria poputuje na Sibiř. Dokážu vám to. Dobře, vám nestačí filozofie, ale já mám věcný důkaz. Uvidíte, jak správná je ta moje filozofie. Jen kdybyste mě pustil, abych to mohl objet. Prosím vás, o čem to mluvíte? O švédské zápalce. Už jste na ní zapomněl. Ale já nezapomněl. Já vím, kdo ji zapálil v pokoji zavražděného. Nezapálili Nikolaška ani Psekov. Byla to třetí osoba, a totiž Maria Ivanovna. Uvidíte, že to dokážu. Dovolte mi jenom, abych prohlédl újezd, abych se porozhlédl. Dobře, už si prosím vás sedněte a začneme vyslýchat. Předveďte Nikolašku. Nikolaško, no tak, no. Netřeste se tak. Před 8 lety jste stál před soudem pro krádež. Byl jste odsouzen k trestu vězení. Před 4 lety jste byl podruhé souzen pro krádež. A podruhé
vám byl vyměřen trest vězení. My víme všecko. Potřebuji se umej. Musím se umej. Dodveďte ho. Zabili ho. Zabili ho. A předveďte Psekova. Posaďte se, Psekove. Ano. Doufám, že se dneska umoudříte a nebudete lhát jako obvykle. Ale já jsem... Pokaždé jste svou účast na zavraždění Klausova popíral bez ohledu na spoustu důkazů svědčících proti vám. To od vás není moudré. Doznání zmírňuje vinu. Dnes s vámi hovořím takhle naposledy. Já... Jestli se nepřiznáte, zítra už bude pozdě. Tak jak to bylo? Nic nevím. O vašich důkazech taky nic nevím. Vidím, že všechno je tedy marné. Tak mi tedy dovolte, abych vám vylíčil, jak to bylo. V sobotu večer jste seděl v Klausovově ložnici a popíjel s ním vodku a pivo. Obsluhoval vás Nikolaj. V jednu hodinu Klausov chtěl jít spát, chodil spávat vždycky v jednu hodinu. Když si zouval boty a dával vám příkazy ohledně dalšího dne, na dané znamení jste na něho vy a Nikolaj skočili. Ale... Převalili jste ho na postel, jeden z vás si mu sedl na nohy, druhý na hlavu. V té chvíli vešla známá vám žena v černých šatech. Byli jste s ní smluveni. Popadla polštář a začala ho dusit. Při zápase zhasla svíčka. Žena vytáhla z kapsy krabičku švédských zápalek, svíčku znovu zapálila. Bylo to tak? No, že mluvím pravdu. Vidím to na vás. Pokračujme, pokračujme. Když jste ho zadusili, přesvědčili jste se, že nedýchá. Vytáhli jste ho oknem a položili poblíž lopuch. Ze strachu, aby nepřišel k vědomí, jste ho udeřili něčím ostrým. Pak jste ho zas zvedli a na nějakou chvíli položili pod šeřík. Když jste si odpočinuli a rozvážili situaci, zase jste ho zvedli. Ježišmarja, dusím se. Přenesli jste ho přes proutěný plot. Pak jste se dali po cestě. Dál je hráz. U hráze vás vylékal nějaký chlapík. Ale co, no co je vám? Dusím se. Dobře, dobře, ať třeba, jen abych už byl venku, prosím. Všechno už je mi jedno. Odveďte ho. Přiznal jsem, kápl božskou. Viděl jste, jak jsem ho vzal do kleští? Ano, ani ženu v černém nepopřel. Jen kdyby mě tak nepálila ta švédská zápalka. Už to nemůžu vydržet, ale já na to přijdu. Naschle, naschledanou, odjíždím. No a my si zavoláme Akulku. Akulínu, Akulinku. Já nevím dočista nic. Ale Akulinko. Vůbec nic, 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 nic. A žila jsem jenom s vámi, pane soudce, jenom s vámi. Přísahám s nikým jiným. Dobrý večer, pane soudce. Veni, vidi, vici. Začínám věřit, že jsem geniální. No jo. Poslouchejte zatraceně. Je to k smíchu i k pláči. Máme v rukou už tři. Nemám pravdu? Ale já našel čtvrtého. Čtvrtou. Protože to je taky žena. A jaká. 10 let života bych dal za to, kdybych se mohl dotknout jejich ramen. Ale poslouchejte mě. Objížděl jsem to ve spirále. Nevynechal jsem jediný krámek, žádnou hospodu, žádný sklípek. Všude jsem se scháněl po švédských zápalkách. A všude stejná odpověď. Nemáme. A teprve před hodinou jsem padl na to, co jsem hledal. Kousek odtud. Nabídli mi balíček. 10 krabiček švédských zápalek. A kdo si koupil jednu krabičku? Tady. Zalíbili se jedné paní. Pane, mě vyhnali ze studií, ale já se nedám. Četl jsem hromadu knížek, rozum mi z toho zůstává stát. Ode dneška si začínám sám sebe vážit, jsem zkrátka dobrej. Tak jedem. Kam, Ďukovský? K ní, k té čtvrté. Musíme sebou hodit, nebo já to nevydržím. Víte, kdo to je? To neuhodnete.
Ta holka je žena policejního komisaře. Ďukovský. No ano, toho dětka, co si vzal 20letou holku. Olga, ano, ano, ona si koupila ty zápalky. Vy jste se zbláznil, Ďukovský. Ale všecko je jasné. Za prvé kouří. Za druhé byla po uši zamilovaná do Klausova. A ten se na ní vykašlal kvůli nějaké akulce z kuchyně. Ďukovský. No je v tom psta. A teď si vzpomínám, jednou se mi zastil v kuchyni za plentou. Prosila ho a on kouřil její cigaretu a foukal jí kouř do obličeje. Ale jeďme už, rychle bude tma, jeďme. Nemyslete si, že už jsem se tak pomátl, že budu kvůli nějakému klukovi rušit v noci slušnou ženu. Co slušná? To jste teda zbabělec a ne vyšetřovatel. Ďukovský? Ne, nikdy jsem se neodvážil říct vám jediné ostré slovo, ale teď mě k tomu nutíte, jste baba starý trouba. Ale Ďukovský. Prosím vás v zájmu spravedlnosti, udělejte pro mě něco aspoň jednou v životě. Šéfe, no, to je přece případ, román a ne případ, po celé zemi se proslavíte. Budete jmenován soudcem pro zvlášť závažné věci. Došlo vám to? Vlezte mi na záda. Jedeme. Jsme mi to, ale... lumpové. Obtěžovat lidi. Jenom žádný strach. Řekneme, že nám prasklo péro. Ach, velmi mě těší. Jdete zrovna k večeři. Ne, neomlouvejte se, muž není doma. Ale co, obejdem se bez něho. Posaďte se. Vracíte se z vyšetřování? Ano, víte, prasklo nám péro. Uhoďte na ní, musíme ji překvapit. Péro, no tak jsme zajeli k vám. Uhoďte na ní, když vám říkám, nebo jí to dojde. Tak si dělejte, co chcete. Dobře. Přijeli jsme se vás zeptat, milostivá, kde je pan Klausov, kterého jste zavraždila. Co? Jaký Klausov? Panové, já vám nerozumím. Ptám se vás jménem zákona. Kde je Klausov? Víme všechno. Od koho? Tak kde je? Ale odkud to víte, kdo vám to řekl? Víme všechno. Vyzývám vás jménem zákona. A nač ho potřebujete? K čemu ty otázky, madam? Ano, byl zavražděný a zabila jste ho vy. A vaši spolupachatelé vás prozradili. Tak pojďte. Schovala jsem ho v domku za vepřínem. Ale pro boha nic neříkejte mému muži. Zapřísahám vás, to by na něj bylo moc. Přísahejte ještě jednou, že nikomu nic neprozradíte? Připravte svíčku a sirky. Co to tady je? Na stole čaj, talíř, vystydlá polévka a mísa s něčím studeným. Jdeme dál. Tohle je koupelna. Jdeme dál. Co je tady tohle? Na stole mísa se šunkou, vidličky, nože, láhe, vodky a talíře. Ale kde je... No kde je zavražděný? Nahoře, na palandě. Kdo to sem leze? Co tu chceš, idioté? Co vy, pane Klausove, to není možné. Ano, to jsem já a vy jste blb. Co tu hledáte? Kdo to tam kouká dole? Je, soudce, nástrah, co tu děláš? Polino, kam jdeš? Počkej! A to je jedno, napijem se. Ale kdo tě sem přived? Jak víte, kde jsem? A to je jedno, napijem se. Počkej, já tomu nerozumím. No počkej, co budeš mi dělat kázání, to se nenamáhej. Mladíče Ďukovský, hoď to do sebe. Kamarádi, zaspíváme si. Co čumíte? Píte? Mně to nejde na rozum. Jak to, že jsi tady? Co bych nebyl? Je tu dobře. Bydlím u komisařovy ženy, jak vidíš. V noze, v díze, jako nějakej... Přišlo mi líto, slitoval jsem se, no. A bydlím tady v té páze jako poustevník. K
krmím se. Počítám, že příští týden zas potáhnu, už to mám pokrk. To je šílené. Co šílené? Šílené. Jak se dostala vaše bota do zahrady? Jaká bota? Jednu jsme našli v ložnici a druhou na zahradě. Nač to chceš vědět? Co ti do toho? Tak pijte, k sakru, vzbudili jste mě, tak pijte. Kamaráde, byl jsem trochu, rozumíš? A ona se objeví pod oknem a pustí se do mě. Znáš to? Víš, jak to ženské dovedou, všechny jsou stejné. Já, jak jsem byl v ráži, popadnu botu a po ní. Vlezla ke mně oknem, rozsvítila lampu, pustila se do mě, byl jsem mrtvej. Vytáhla mě sem a zavřela mě tady. Žeju si to. Láska, vodka, lahutky. Láska, vodka, lahutky. Láska, vodka, lahutky. Co je? Kam jdeš? Kam jdete? Tobě. Tobě to do smrti nezapomenu. Ale ta švédská zápalka, jak jsem to mohl vědět? Dukovský, nedráždi mě. Už ať tě nevidím. Jdu se opít. Dobrý večer. Náš manžel, slavný pan komisař, už je doma. Nech toho. Jsem utáhaný. Prý tu byl soudce s tím bláznem Ďukovským. Co chtěli? Ale rozbil se jim kočár. Přišli říct, že Klauzov je na světě. Představ si, našli ho. Co? A u cizí ženské. No jo. Bože, Klauzove. Co jsem se ti naříkal, že každá taková věc špatně skončí? Co jsem se ti to naříkal? A ty jsi neposlechl. Tolik tedy příběh Antona Pavloviče Čechova, Švédská zápalka. Přeložil Jaroslav Hulák, dramatizace Miroslava Humplíková, dramaturg, Oldřich Knitl, osoby a obsazení, policejní komisař Kuzmič Jiří Holý, Psechov, Miroslav Vladyka, Jefrem Josef Patočka, Čubikov Josef Vinklář, Ďukovský Zdeněk Žák, strážmistr Vladimír Pospíšil, Nikolaj Tělechov, Milan Stehlík, Klauzovová, Bohumila Dolejšová, Olga Petrovna, Monika Žáková, Danielka, Martin Kolár, Klauzov, Antonín Molčík a Kulka, Dana Černá. Režim měl Ivan Chrs.